Dobrý den, vítejte u dalšího dílu ze série 6 let předválečných a druhá světová válka. Dnes je tady druhá část roku 1939. 12. září. Edvard Daladier přebírá funkci francouzského ministerského předsedy, ministra zahraničí a ministra války. 13. září. Dokončeno přeskupení tří polských armád na severní břeh Bzury, bitva na Bzuře. Německá berlínská třetí pěší divize proniká přes Vyslu jižně od Varšavy a obrací na útěk polský 19. pěší pluk směrem na Lack. Německé bombardování v Frampolu v Polsku. 90% města zničeno. První plošné bombardování od začátku války. Německé jednotky také dokončují obklíčení Varšavy. 14. září. Německé jednotky obsazují Gdyni a Breslitovsk. Sjedlice dobyta vojsky německé třetí armády. 16. září. Německá 8. armáda přebírá aktivitu a zahoje likvidaci polské pomořanské a poznaňské armády u Bzury. Německá vojska také dokončují obchatný manévr Varšavy. Bylo také podstáno sovětsko-japonské příměří. A sovětský svaz uznal slovenský štát. 17. září. Sovětský svaz napadl Polsko. Sovětská vojska postupují na dohodnutou demarkační linii, původně podal řek Narev, Vysla a San. Organizovaný odpor polské armády se začíná hroutit. Němci přechází znovu do útoku podél obou břehů břehu Bzury. K severu první a čtvrtá tanková divize a 18. a 5. 19. pěší divize. Kapitulace Lublinu. Polský prezident a vláda emigrují do Rumunska. Rozkaz k evakuaci vydává tež velitel 17. září byla také potopena britská letadlová loď HMS Kuragos v Atlantiku německou ponorkou U-29. 518 mrtvých kde o první potopenou britskou válečnou loď ve druhé světové válce. 18. září. Největší tanková bitva v polském tažení u Tomášu v Lubelsky. Polská vláda, prezident a generální štáb ustupují do Rumunska. Ustává také polský odpor v kotli po rozsáhlé německé obklíčovací akci na Bzuře. Po těžkých bojích Rusové obsahují Vilnius, později i Grodno a Lvov. Setkání s Němci v Breslitevsku. 22. září. Sovětské jednotky obsadily Lvov. 23. září. Rusové dosahují řeky Buk, předem dohodnuté linie táhnoucí se z východního Pruska. 25. září. Zahájeno dělostřelecké bombardování obklíčené Varšavy. 26. září. Zahájeno plošné bombardování Varšavy. 400 německých letadel, 486 tun trhavých a 72 tun zápalných bomb. Operace Vaserkante. Dva těžké německé nálety na Polskou pevnost Modlin. Počátek soustředěvání 160 tisíc sovětských vojáků v pohraničních opevněních u města Narvy v Estonsku. 28. září. Kapitulace obklíčené Varšavy. Došlo ke konci polského tažení. Polsko bylo poraženo a bylo podepsáno rusko-německé smlouvy o rozdělení Polska. V Paříži se tvoří polská izola vláda. Vladislav Radskiewicz prezidentem a Vladislav Sikorsky vrchním velitelem. 29. září dochází k kapitulaci polské pevnosti Modlin. Bylo rozděleno Polsko mezi Německo a Rusko. 2. říjen Bitva o Kock. Poslední polský odpor Německé a sovětské invazy, který trval do 6. října. Došlo také k kapitulaci obránců polostrova Hel v Gdaňsku. A USA také oznává, uznává polskou vládu v Paříži. 3. říjen prezident Roosevelt vylašuje neutralitu USA vůči evropskému konfliktu. 5. říjen Sovětský svaz vznáší územní a strategické požadavky vůči Finsku. A došlo také ke kapitulaci jednotek generála Františka Kléberka, čímž skončil organizovaný odpor polské armády. 8. říjen. Německo vyhlašuje anexi západního Polska. 12. říjen. V Moskvě začínají dvoustraná jednání mezi Finským a Sovětským svazem. Byly formulovány sovětské územní a strategické požadavky. 23. říjen. V Moskvě začíná druhé kolo jednání mezi Finským a Sovětským svazem. Sovětské hrozby i nabídka ústupků. 26. říjen. Jozef Tiso byl zvolen prezidentem slovenského štátu. 28. říjen. Jednotky SS zakládají první židovské ghetto ve městě Piotrkov Tribunálsky. Masové demonstrace v Praze proti německé okupaci. Na křižovatce ulic Žitna a ve Směčkách smrtelně postřelen medik Jan Opletal. 29. říjen. Maršál Vorošilov zadává vojenskému velení zpracovávání plánu útoku na Finsko. 31. říjen. Minister zahraničí Sovětského svazu Molotov prohlašuje, že Sovětský svaz chce zůstat neutrální. 1. listopad. Německo formálně připojuje západní Polsko k říši. 2. listopad. Jozef Vysarinovič Stalin formálně připojuje východní Polsko k Sovětskému svazu. 3. listopad. V Moskvě začíná třetí kolo jednání mezi Finským a Sovětským svazem. Jednání nevede k žádnému výsledku. 8. listopad. Adolf Hitler těsně unikl atentátu. 11. listopad. Ve všeobecné nemocnici na první chirurgické klinice profesora Arnolda Jiráska v Praze umírá Jan Opletal. 13. listopad. Konec neúspěšných sovětsko-finských jednání od odstoupení finských území na Karelské ší města Hanko a jiné. 15. listopad. Pohřeb Jana Opletala v Praze. Demonstrace asi 5000 studentů v ulicích. 17. listopad. Uzavřeny české vysoké školy. Vedoucí představitelé vysokoškoláků byli začeni a popraveni. Stovky českých studentů byly zbyty a do koncentračních táborů. 18. listopad. Začení čeští studenti starší 20 let, odvezení do koncentračního tábora Sassenhausen. 26. listopad. Ruská pohraniční provokace u Jepijského mostu přes řeku Rajajoki v Finsku. Ruská palba zděla obráceno proti Finsku. 28. listopad. Rusko vypovídá pakt o neutočení Finsku jako odpověď na kroky finské vlády ohrožující bezpečnost Leningradu. 29. listopad. Sovětský dekret. Obyvatelstvo obsazené části Polska se stává sovětskými občany. 30. listopad. Lidový komisariat obrany vydává v 015 Leningradskému vojenskému okruhu rozkaz k zahájení invaze do Finska téhož dne ráno. Dělostředstvo Leningradského vojenského okruhu zahuje 6.50 palbu na finské cíle. Zahájeno letecké bombardování finských měst. Sovětský svaz napadá Finsko v 8 hodin ráno. Začíná zimní válka. Mohutný úder 7., 8., 9. a 14. armády, které dohromady čítaly asi 600 tisíc mužů. 2. prosinec. První zasedání nově utvořené finské vlády. Premiérem Ristority. Cílem je ukončit válečné akce a dostánut příměří. 4. prosinec. Jednotky sovětské 139. střelecké divize obsazují město Rauhala ve Finsku. 5. prosinec. Finové likvidují sovětskou předsunutou jednotku ve směru na Sumisuelmi a zmocňují se kompletní sady sovětských šifer. 12. prosinec. Zvláštní výbor společnosti národů vyzývá Sovětský svaz a Finsko k zastavení bojových akcí. 14. prosinec. Sovětský svaz vyloučen ze společnosti národů jako agresor poté, co ignoroval požadavky na ukončení bojů. sále nám také probíhá druhá čínsko-japonská válka. Toto by bylo z tohoto dílu všechno a zase příště u roku 1940. Naschledanou.